Nevšední směnu zažila prodavačka erotických pomůcek ve Zlíně. Zasahovat musela městská policie. Stále operační centrum městské policie přijalo oznámení ze sex shopu v centru Zlína. Podle volající se zde měl nacházet jeden ze zákazníků, který se dožadoval poskytnutí erotických služeb a poté, co neúspěl, tak začal obsluhu verbálně napadat. V okamžiku, kdy na místo přijela jedna z našich hlídek, dotyčný nasměřoval své agresivní jednání vůči strážníkům, jednoho z členů hlídky se pokusil napadnout úderem do hlavy. Poté, co byl spacifikován, uvedl, že se jedná o bývalého paragána a jako takový se nemá s policisty o čem bavit. Dotyčný je nyní podezřelý spáchání přestupku proti občanskému soužití a proti veřejnému pořádku. O těch se bude následně rozhodovat ve správním řízení, kde mu hrozí finanční pokuta. Pochatelové fantazie se skutečností naštěstí nestaly. A to díky včasnému zásahu městské policie. Pro Neon TV, Matěj Klimeš.